My se dneska zhruba po roce scházíme v Žebětíně na výroční konferenci projektu Excelence doktorského studia na Agronomické fakultě Mendelovy univerzity pro navazující evropskou vědeckou výzkumnou kariéru. Ukazuje se, že tento jako jeden z prvních projektů operačního programu řešených na Agronomické fakultě je velice, velice úspěšný. Za první rok prakticky všechny indikátory splnil a důležité je to, že se dostal do povědomí mezi studenty doktorského studia, kteří skutečně jednotlivé ty klíčové aktivity využívají. Pomáhá jim to ve studiu, pomáhá jim to v podávání projektů, podporujeme jejich výjezdy do zahraničí na konference, na zahraniční stáže. Největší přínos tohoto projektu považuji to, že se dostal do povědomí doktorandů, pro které je primárně určen. A jak jsme zjistili vlastně na dnešní konferenci, tak sami doktorandi jako velmi přínosnou aktivitu hodnotili aktivitu, která se týká podávání grantů, sepisování grantových přihlášek, setkání s lidmi z grantových agentur, které finance na projekty poskytují, a velice si chválili i přínos toho, kdy přímo na seminářích týkajících se tady této grantové problematiky se vyskytují i bývalí řešitelé a hodnotitelé těchto projektů a vlastně od nich mají nejlepší tu zpětnou vazbu a ty praktické rady, jak dlouho se projekt připravuje, co je za problémy při přípravě, při realizaci. Takže jsem ráda a musím říct, že jsme provedli i s garantkou této aktivity paní doktorkou Rušičkovou vyhodnocování vlastně těchto našich seminářů a zjistili jsme, že studenti, kteří se zúčastňují těchto seminářů, jsou i následně úspěšní při podávání těchto projektů, takže z mé strany je tohle největší přínos. Dnes dokonce jsme měli tu čest, že jsme tři nejlepší studenty doktorských studijních oborů odměnili za excelentně řešené projekty interní grantové agentury. Očekáváme, že tento projekt, který má celkovou dobu trvání 3 roky, to znamená, máme ještě 2 roky před sebou, že bude stejně úspěšně pokračovat. Já jsem rád za to, že mi byly poskytnuty finanční prostředky pro financování mého projektu, který se týkal de facto problematiky ochrany životního prostředí a bioindikace nočních motýlů. Tady ta práce de facto rozvíjí tématiku, která je v současné době velice diskutována a rozhodně přispěla k mnoha výsledkům, které jsou pro tu ochranu přírody docela určující. Vzhledem k tomu, že i na našem ústavu jsou jistí odborníci, tak to zázemí tam určitě nějaké je, otázka, jaké bude do budoucna. Tak já bych chtěl velice poděkovat projektu interní grantové agentury za poskytnutí financí na realizování tohoto projektu. Je velice důležité podporovat studenty tady v tomto, protože do budoucí kariéry tito studenti nebo potažmo budoucí vědečtí pracovníci budou podporováni zejména finančně z těchto projektů. Dneska je takový trend, že schopní lidé většinou odchází do zahraničí a aby se tento trend zvrátil, tak je potřeba ty lidi motivovat k tomu, aby pracovali na tuzemských projektech, zůstávali zde a zachovali si nějaký životní standard. To znamená, interní grantová agentura v podstatě začíná podporovat tyto studenty a tato činnost je velice důležitá. Stejně tak jako projekty OPVK, které slouží k vlastně posunutí této informovanosti veřejnosti do stavu tak, aby o tom vědělo co nejvíc lidí a co nejvíc lidí bylo co nejlépe proškolených, tak tato činnost je taky velice důležitá. Tak já bych chtěla také poděkovat interní grantové agentuře za poskytnutí finančních prostředků, protože díky vlastně ním jsem mohla realizovat svůj projekt na téma využití NIR spektrometrie k hodnocení siřidel v průběhu skladování.
U nás v dnešní době se touto problematikou moc lidí nezabývá a hlavně využití jiné spektroskopie toto problematiku vůbec neřeší. Takže jsem si řekla, že proč to neskusit. A díky poskytnutým finančním prostředkům jsem mohla zakoupit různé kivety na náš ústav a mohla jsem měřit. A moje výsledky, myslím si, že by mohly být i použitelné do praxe, protože i z různých článků lze zjistit, že stárnutí sirydel je velice diskutovanou problematikou. Určitě budeme pokračovat, budou vypsány nějaké témata na buď disertační další práce, anebo na diplomové práce, protože získané výsledky byly pouze zkušební, jestli to vůbec lze sestavit nějakou metodiku na měření sirydel. Já jsem zjistila, že to lze, ale je potřeba to ještě více propracovat, protože pro funkční metodu je potřeba mnohem více vzorků, než jsem měla já k dispozici. Samozřejmě určitě i přínosem je to, že studenti mají možnost vycestovat do zahraničí a poznat vlastně situaci na zahraničních pracovištích, přenést problematiku na naši univerzitu a přispět vlastně k řešení určitým problémů s tím pohledem z toho mezinárodního prostředí. Na závěr vlastně tady tohodle roku doktorského projektu bych chtěla říct, že vůči poskytovateli financí ministerstvu školství vykazujeme projekt vlastně standardní výkony, nemáme problém s proplácením dalších financí pro studenty, takže budu ráda, když ty další dva roky budeme pokračovat tady v té stejné linii, jakou jsme teďka nastavili.